tak zápas s Tadášem byl pro mě úplně taková třešnička na dortu a já si myslím, že David nebude zas tak dobrý, než si o něm lidi myslej, jak si o něm teda lidi myslej, a podle mě to skončí úplně stejně jako s Tadášem. Do Clash of Stars jsem šla proto, protože jsem byla po rozchodu a dostala jsem nabídku a přišlo mi to jako dobrý nápad. Na zápas mám necelý 4 týdny a popasoval jsem se s tím tak, že proti LBOvi jsem měl taky nějak 3-4 týdny na přípravu, protože jsem měl zranění. A tohle není zábrana, abych se tvrdě připravil proti týpkovi z Naked Bananas. Já ještě nenávidím to tam, vole. No tak na zápas Verči tým som sa celkom tešil, lebo príde mi to celkom taký zaujímavý oponent. Škoda, že sa zranil, ale tak každý sa môže zraniť. Dostal som nového supera, Gabena. Ja osobne toho chalana nepoznám, ale takto, čo vidím z internetu, tak mi príde ako milý, nudný chalan, obyčajný. Tak o Davidovi si myslím, že co se týče toho zápasení, že bude prostě dobrý, bude dobrý na zemi, to je asi jasný. V posteji si myslím, že bude tragický úplně. A uvidíme, uvidíme, co předvede. No. Já si jako myslím, že to nebude taky překvapení, co on tam předvede, ale... Hejtři si do mě docela hodně pustili. Jako já si myslím, že mám asi nejvíc hejtrů, co můžu mít. Ale vůbec mě to nějak netrápí, většinou si to ani nečtu a nezajímá mě to. Elboy byl 1000x lehčí soupeř, podle mě, než týpek z Naked Bananas, protože Elboy je rapper, že ho každý zná podsvětí rapperů. Ale týpek z Naked Bananas, koukám, že je atlet, že trénuje, koukám na strička, takže si myslím, že to bude trošku těžší, no. Do Clash of the Stars jdu z několika důvodů. Líbí se mi to, jakým stylem děláte produkční videa, jakým stylem produkčně děláte tiskovky, to, jak se tam lidi chovají, to už je jejich věc. No a samozřejmě jsou to i peníze a pozornost, která s tím přijde. No a zároveň tu pozornost můžu přetavit v dobré věci, jako je třeba projekt Bez výmluv, co teď mám, kde se zapojilo přes 1000 lidí, co na sobě makají, anebo to, že peníze z pay-per-view daruju postiženému Vilemkovi, který je fakt potřebuje. Příprava na Gabena po zhlédnutí o zápasu. By som povedal, že sa ani nejako nezmenilo. Zostalo to celkom rovnaké. Všimol som si, že Gaben je taký, že vyzerá byť, že je silný, že je pri sile, že chcel chodiť na tú zem, že ho tam stále hádzal. Dúfam, že to bude si robiť aj so mnou, lebo som na to veľmi pripravený. No a... ale uvidíme, no. Podcastu David o mě řekl, že jsem pražský debílek, to jsem mě i ostatní Pražáky, všechny Pražáky trošku dotklo, tak mu chci prostě ukázat, že ten, i ten pražský debílek ho dokáže v té kleci smazat jak párátko. Myslím si, že jsem docela talent na sporty a že bych to mohla zvládnout. Uvidíme, jak to bude celý probíhat, protože nemám bez představu, jak ona moc půjde do mě, nebo jak já budu moc agresivní před těma lidma v ringu. 12 let jsem hrál fotbal, 12 let jsem dělal judo, podle mě jsem pohybově nadaný. A na začátku jsem rozhodně nebyl dobrý ve stand-upu, ale teď už nejsem na začátku. Dneska jsme si ukázali trénink juda a já Lukášovi ukážu, že judo mi opravdu k něčemu bude a zároveň vám ho doporučuju, protože je to super na gymnastiku, na sebeobranu a na fyzickou kondici. Takže Gaben, počítaj si, čím chceš, aby si sa neprepočítal. Dúfam, že z toho bude dobrý zápas. To asi prehráš, čo ti poviem. Ale bude halus. Držím ti palce, ale ne úplne. OK, Tomáš ze Slovenska, takže 29.10. si jdu pro svůj druhý zlatý pohár a těším se na tebe.